Ahoj, zhubnul jsem 10 kg a toto jsou věci, které si na sebe všímám. Takže první věc je rozhodně na rukách, že mám malinko víc vidět ten sval, který je vlastně na předloktí a celý předloktí mám mnohem hubenější. Samozřejmě další věc je, že biceps se mi zmenšil primárně tady dole a samozřejmě se vyrýsoval malinko dále. Další věc je rozhodně břicho, který mám hubenější o 7 cm. Bohužel z mýho pohledu, teda jakože z first person prostě pohledu to není vidět, ale i ostatní lidi už si to začali všímat. Samozřejmě na kalhotech mám o 2 dírky míň, nebo v pásku mám o 2 dírky míň, takže to je ohromná věc pro mě a myslím si, že je to super věc. Lidi si vlastně to začali všímat tak nějak okolo 6. kilo a malinko větší zubnutí. A teď už si to všímá většina lidí, se kterými se bavím, nebo je potkám, tak mi to vlastně řeknou a to je hrozně super pocit. Pokud by si chtěl vidět další informace o hubnutí, mojí cestě nebo nějaký znalosti, které mi pomohly právě zhubnout 10 kg za 2 měsíce, tak sleduj tento profil a budu se na tebe těšit. Ahoj!